hospodu v létě s brkem sám jako kůl a na kostelních hodinách právě tlouklo půl. 3 měsíce od rozchodu nelíbal jsem ženu, tak jemně svouknu pěnu. Autobusu brzdy mírně na zastávce kvílí, já netušil jsem, že teď vozí půl šestákem víly. Vystoupila právě z 382, parádní trojky. Co má místní odboj, přimhouřil jsem oči dál, já ostřílenej kovboj. Došla ke mně a na cestu zeptala se přímo, a já byl mimo. Otázka jednoduchá jen ve špatnou chvíli, a já jsem jí nedokázal říct, jak dojít k cíli. Jenom jsem se usmíval a pomaličku kýval a na trojky se díval. Jsem bílu na dosah a stačilo tak málo, ale možná byla ta táž, když se kluci hroutí, brko už se kroutí.